Takže nespoutaný večer, my vás tady zdravíme z Ostravice a já jsem si tady vzala Milušku, úžasnou nespoutanou ženu taky. Máme takové krásné nespoutané náušnice. Miluško, co říkáš na Ostravici? No, já už jsem se vyjadřovala v jednom vstupu, opravdu velice příjemné prostředí. Když jsme tady byli ve středu podívat se, jak to tu bude vypadat, jak to bude probíhat, v jakých prostorech budeme, tak se mě na stejnou věc ptala Lucinka a já jsem na to odpovídala od vstupu. Příjemné prostředí, velice dobře jsem se tu cítila a můžu říct, že to mě vůbec nesklamalo a od včerejšího odpoledne přes celý dnešní den opravdu krásně. Wow, tak to jsem ráda. Já bych se tě chtěla zeptat, protože jsem tady s tebou. Co nebo jaká myšlenka ti utkvěla v hlavě, že bys to tady všem chtěla předat, všem nespoutaným ženám a mužům? Já si myslím, že těch myšlenek dneska bylo hodně, které mě nějakým způsobem upoutaly, které v hlavě mám a možná se to ani nedá vyjádřit jednou větou, protože bylo spoustu inspirace, spoustu cenných informací, od detoxikace organismu, přes prevenci, přes změnu životního stylu, opravdu bylo toho hodně. Mm-hmm. Myslím si, že kdo pracuje s produkty doktorky Nony, tak si dokáže poradit s jakýmkoliv problémem a onemocněním. To je úžasné. A co myslíš, má cenu prevence? Určitě. Já osobně jsem se snažila o prevenci v době, kdy jsem měla sama malé děti. Neříkám, že všechno dodržujeme striktně, ale nějakým způsobem se neustále o to pokouším a snažím se tu svoji rodinu takto vést. To je úžasné, protože vypadáš skvěle. A víš, co je krásné? Jaké si myslíš, že je tvoje životní poslání? Tebe jako Milušky? Já to celkem jako vím, moje poslání je pomáhat lidem. Vím to dlouhodobě, akorát jsem se tomu nějakým způsobem nechtěla dlouho poddat a dělala jsem v životě úplně něco jiného, než jsem měla. To je nádherné, to je úžasné, jak člověk zjistí, co má dělat nebo nemá dělat a cítí to tím srdcem a používá tu intuici. Miluško, když ti řeknu slovo život, co ti napadne jako první? Život, to mně přijde něco vznešeného prostě, něco, co máme, co jsme dostali jako dar. A když ti řeknu slovo láska, co tě napadne? Láska, to je nádherné srdíčko, které hřeje. Něco úžasného. A ještě poslední slovo, co by mě tak zajímalo, když ti řeknu slovo rodina, co tě napadne? V té chvíli vidím svoje všechny nejbližší, které mám moc ráda, ať jsou mezi náma, anebo už ne. Mám rodinu, měla jsem rodinu, milující babičku, dědečka, rodiče, mám děti, které miluju a těším se v podstatě v dnešní době už na další přírůstek v rodině. Já jsem slyšela, že budeš babička a hlavně hnedka dvojnásobná, to je úžasné, moc ti gratuluju. Konečně se dočkám babičkovství a neskutečně se na to těším a nejenom já, ale myslím, že celá naše rodina. To je něco úžasného, takže aspoň vidíte, že rodina je základ všeho. Užívejme si rodiny, přátel a děkujeme za všechno. Já děkuji Milušce a těším se příště. Já taky děkuji a taky se těším. Děkujem, krásný večer, nespoutaný.